Mám tady otázku z Twitteru, která mě přišla zajímavá. Roman Rakus se ptá: Už chápete texty Daniela Landy, nebo tam pořád vidíte zlo a nenávist? Který? Asi obecně myslí, no? nebo nějaký asi, kterým jste se vyjadřoval negativně v minulosti. Víte, já jsem Volandovi psal kromě jeho třeba role v tom útoku na hygienický stanic. O tom jsem psal, hmm. ale tam hmm. jsem neřešil jeho texty. Hmm. Takže bych si opět jako musel texty, přečíst ty... nějaký ty... Landový texty. A jak vy jak vnímáte pana Daniela Landu v průběhu časů? Protože on je. Já si myslím, jako... že je geniální muzikant. Hmm. Některé jeho texty, které pamatuju už z dob před 30 lety, měly obrovskou sílu. Pozitivním uh, nebo negativním z toho smyslu? Takhle neviděl bych je jako společenský problém. Okay. Byla to síla jako um, o něčem špatným, ale byla to poezie. současný texty neznám. Uh, myslím si, že není moc chytrý a zcela zásadně musím odmítnout, že je označován za bývalý honácka. Hmm. Jo, jako, to opravdu není pravda, já ho jako nemám nějak v lásce, ale to jeho skinhecký období bylo vázané na takzvané kališnictví. Jo, a to bylo jako čeští nacionalisté, takže opravdu jako s tím neonacismem ne, To tomu křivději. Hmm. Hmm. Uh, on vždycky, když jsem s ním slyšel nějaký rozhovor nebo tak, tak on je uh, extrémní člověk symbolů, mi přijde. Že on se obrovsky upíná k symbolům všeho druhu. No, to, to je to, co jsem říkal o tom jeho kognitivním výkonu. Jo, to je jako běžný, jo? Běžná věc, která se děje takhle. Aha. To Ta černobílost, no. Jo. No a tady k tomuhle, k tomu, uh, já si pamatuju, jako malý v devadesátkách tak třeba jako neonacismus bylo obrovský téma v té době. A pak nějak to jako tak vyšumělo, vyšumělo, vyšumělo. A dneska, jako já si nepamatuju, že bys, já si vlastně nepamatuju, že bych ve zprávách viděl demonstraci Prosím vás, někde. Jo. Když se podíváte do výročních zpráv BIS, tak jako normálně, oficiálně se konstatuje, že zdrcující většinu extremistů všech možných barev a odstínů vcucla taková ta divná, amorfní, antivaxerská, proruská scéna, hmm. která popírá i globální oteplení hmm. a je to funkce skutečnosti, že zhruba 30% populace naší civilizace, euroatlantický, je nasraných. A jsou to lidi, kteří mají pocit vlastního neúspěchu, nehledají chybu u sebe a tak nějak drží je spolu to, že jsou proti. Hmm. Takže já si myslím, že kdyby jako premiér Fiala někde vystoupil s tím, že veverky jsou černý a oranžový, jako veverka obecná, tak z téhle skupiny vzejde zcela jasná myšlenka, že veverky jsou taky fialový, ale protože jsou příbuzní, tak nám to tají. Já. Mm – -hmm. Takže ti ty, ty bývalí lidé, co v desátkách chodili hajlovat, tak dneska chodí na… – Na, na demonstrace po na ja. Aha. – Ale popravdě řečeno, já si myslím, že tam bude i pár lidí ze skvotu. Od anarchistů. – Jo. A, takže, a máme ještě nějaké skupiny lidí, tady tato amorfní antivaxerská skupina natáhla. No, ty americké studie... Kde Kom, to komunist, se še... Spoustu komunistů, jako jo, reálních. Jo, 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 se jo. To jo, nadal, jo. Ne? A jo. No, a tam... tak, jako uh, nejvíc studií na to je z Ameriky, že? protože když jim v podstatě tato skupina obyvatelstva uh, zvolila toho odbarveného blba, tak si s tím vědecká obyvatelství začala dělat docela starosti. Jasně. Takže tam to jako, aby nebylo kdo je odbarvený blb, tak Donald Trump. Uh, tak jako tam mluví o tom, že se to prostě ezoterici do toho spadly, různý takový obskurní sekty a všechno je spojuje, všechno je spojuje to, že jsou proti systému. Vlastně. Autority. Je authority. to jako spoura proti tatínkovou falu, opět jo. freudiansky. Takže eh, oni vyhledávají antirity. A na té medicíně, že jo. Autorita je lékař, který sedí na židli, tvaří se vážně, má bílý plášť a doporučuje jim, aby zhubli. Hmm. No. A antirita je ten léčitel, ten sedí na zemi, už smívá se empaticky a říká jim, mějte rádi svoje 150-kilové kilo, tělo. <laughs> No a čím to je, že se sformovaly teďka do týdlenství podoby? No tu mm, s kokovým navýšením složitosti celého systému, kterou přinesly nové informační technologie. No, tomu rozumím, ale tak oni dříve byli rozseparováni v těch jednotlivých samostatných množinách. Ano. A teďka, přišel, teďka je to Reichl, ale těch postaviček už bylo spoustu. Přišel no, někdo. Nepodceňujte Reichla. Někdo jako Reichl tam zatím nebyl? Ne. Jako Kamura taky částečně sjednotil no, ty více, Já systém. si myslím, že jako kdybychom změřili IQ panu Okamurovi a panu Rajchlovi, tak bude pan Okamura smutný. Jo, takhle. A vnímat pana Rajchla jako reál, Extremní, extrémní, společenskou hružbu. Ano, protože on, je chytrý. Jo, a on bude mít nějakou stranu? Ne? Sobou, on jí má, ne, on jí pro... má, A ona už má reálně, ona se pohybuje kolem těch Neměřitelných jako 3-4%. No, 4%. ono to lítá kolem té statistické chyby, no. že? To uvidíme po volbách. A nevím, no, každopádně všichni ti dřívější vůdcové těch dezinformátorů dost spadali do kategorie dezolát. Hmm. To je člověk, který má existenci v dezolátním stavu. Exekuce, dluhy, soudně trestany, recidivista. Proto dezolát. Proto tak vzniklo to slovo dezolát? To je vaše interpretace. To je moje interpretace, nebo Ale zajímavé, já ho ne? užívám v tomhle smyslu. Uh -huh. jo, a Reichl není no, ne, Ten To je ekonomicky úspěšný člověk, to je obchodník se strachem. Uh -huh. schopný, naprosto bez Proto ho chápu jako hrozbu. Uh -huh. Bylo to je jako chudák pan Vrábel. Výsledky IQ testu pana Vrabela by mě To bych fakt chtěl vidět. <laughs> Aha v často vypadalo, že Andrej Babiš minimálně před volbama tak se snaží tuto skupinu vtáhnout pod ne, svá nejde o minulost. Nejde o minulost. Tam jako ty chapadélka vystrčená směrem k dezinformační scéně jsou dodnes a dokonce bych řekl, že i sílí. Jo. Já si nepamatuju jména, takže nemůžu nikoho jmenovat, ale někteří anonisty... Chodí na dezolátní demonstrace. Že, protože mm, publikum pana Rajchla e, jsou nasraný socialistický důchodci, dezoláti, no a pak ty různě jako odevšat stahaný, extremisti, ezoterici, tohle. Aha. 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 No, tam je nej nejkrásnější to, že mám kamarádku, která chodí na ty demonstrace a ona volila Andreje Babiše, mm. ale přestože ona byla ta, která během covidu na Andreovi nenechala nic čistou. A pak z ničeho nic najednou, jako? Prosím vás, to je jako takový věci, jako logický myšlení, po těch nemůžete chtít. Konzistence nějaká. Ne, to, to ne, oni na to nemají kognitivní potenciál. No dobrá, ale teďka tady i v chatu někdo uh, správně napsal, a nebudu říkat, jak se jmenuje, proč vám by se to nelíbilo, že házíme všechny do jednoho pytle. A uh, je přece taky pravdou, že na tyhle demonstrace tak chodí puškejte, lidé, puškejte, kteří... Počkejte, počkejte, Václavský náměstí není pytel. A ty lidi tam přišli bez mého přičínění. Já je nikam Ale mělázel, jsou, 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 lidé, je jsou lidé, co tam přišli uh, kvůli tomu, že třeba nejsou spokojení soci, uh, so, sociálně, ekonomicky se svojí situací a přijde jim, že ta vláda uh, toho dělá málo. A... No, teď ale to, to je těch 30%, o kterých mluvím. Jako to, abyste se měl dobře, to nemůže zjistit vláda. To musíte Vám, sám. Tak ještě vím, ještě byli lidi, co mi psali v komentářích, že oni se mají dobře, ale chodí tam kvůli tomu, aby bojovali za ty, co se mají špatně. A za svý vnoučata. Třeba, no. no. tak to je ten nasraný socialistický důchodce. Jo. Takže, a takže to vlastně bere i ty levice. Takže to bere jakoby extrémní pravici, ale vlastně to bere i, i lidi z levice. To je všechny, úplně... všechny. A jako ono, když se podíváte na extrémní levici a extrémní pravici, tak najdete se takových schodných znaků, mm. že mh, víte, ono to, že nacismus je ultrapravicová teorie, to je stalinová myšlenka. Hmm. To je nacismus je socialismus. To je levicový. Hmm. Jo, takže to, že se spojili soudruzi anarchisté se soudruhama náckama, to, že ty první mají uh, internacionální socialismus, ty druhý mají nacionální socialismus. Ale furt je to socialismus. Kolektivismus, stádo, dáv vůdce. Pravice, individualismus, individuální zodpovědnost, individuální výkon. Mm, mm, mm. No a jako když někdo přijde a má ruce a říká, o mě se vláda nestará, tak by měl jít na Václava Krechlavy. Jo, Protože vláda není po toho, aby se starala uh, o. Mm, jednoho každého člověka posílala mu 5000 korun jako se posílalo teď nějak tam Ten... já, já při, na no. řady no. ale uh, tak teďka jak vám musíme ale říct pochopitelně vy přece ale taky pobíráte příspěvek od vlády Který? Uh, příspěvek na léčbu konopí na lečbu konopím. Řekl jste, že máte jeden gram vlastně zdarma? No zdarma. Proplácený zdravotní no, pojišťovnou, kam jsem platil uh, velmi slušné peníze přes 30 let a kam platím docela dost, i když si jenom přivydělávám k invalidnímu důchodu, celým hmm. komentářů. komentářům. Já jsem to řekl blbě zdarma. Na pojišťovnu. Mm -hmm. Správně. Mm -hmm. Jinak já jsem od vlády dostal teď, jak byl nějaký ten příspěvek na energie na podzim, ale jako popravdě řečeno nevím, jestli vůbec někdy předtím v životě jsem jako od státu nějaký bezdůstek. Mm -hmm. A jako hm, jak byla třeba ta covidová výpomoc, tak já jsem osoba samostatně výdělečně činná bez ičo, protože komentátor na živnostťák to je divný. Jo, to je, jako je tak na hraně novinářské etiky. – Takže máte autorský honorář, ne? – Já jsem pasovaný autorskými má, ale mám dojem, že jsem spadal do kategorie, která si o to mohla požádat. Hmm. O tu pomoc. Já jsem si o ní nepožádal. Hmm. Jo, protože mě žádné lockdowny neomezily v psaní, protože stejně píšu <laughs> doma. – Stejně jste doma. Vy jste řekl v jednom ze svých komentářů, Jste se zamyslel nad tím, jestli je všeobecné volební právo funkční nástroj k řízení společnosti? Ano. Nemělo by být volební právo podmíněno IQ, aspoň 90, či lépe 95? Popravdě, spíš 110. Hmm. No, protože díky tomu zesložitění světa, my jsme se dostali do stadia, kdy většina. Lidí prostě tomu světu nerozumí. A mají rozhodovat o tom v těch volbách, jak má být řízen. A hmm. jako to nejde. Jo, vy nemůžete rozhodovat uh, o tom, jak má být řízený něco, o čem nic nevíte a nechápete, jak to funguje. A navíc se bohužel částečně vinou televize, reality show, a pak strašlivě vinou sociálních sítí změnila zastupitelská demokracie v reprezentantskou demokracii. Moje babička říkala, já jsem hloupá ženská z malého města, kníhařka, celý v domácnosti. Ten, my jsme si vždycky říkali, že ten pan profesor Masaryk, ten myslí na nás, na chudý lidi. Uh -huh. No, to, že se jí teda nepovedla, dcera, to byla pravda, ale jinak to byla jako občanka žijící v zastupitelské demokracii. Ale lidé, jako ex poslanec Volný, to není člověk, který by byl vnímaný jako někdo, kdo je chytřejší než jeho voliči, ale myslí na ně. To je člověk, který ho ty voliči, jeho, vnímají Jako jednoho ze svých. Hmm. A on je podle toho inteligentní. Ja. Mhm. No, a, kdybychom se vrátili k tomu vašemu návrhu, na to IQ. Přece IQ není a, ten jediný parametr, který hodnotí to, jestli jste schopen se rozhodovat komplexně. Samozřejmě, a, že ne, ale ten... je to jediný. Který nám může poskytnout jakž takž nějaký síto. No, a jsou třeba lidé, co mají mega vysoký IQ, ale naprosto jim chybí nějaká. Jsou svědky normálně. No, třeba. No, no. no to jsou, ale. <laughs> nebo nemají sociální absolutně cítění, což je. Jo, trošku problém, jo, jako jo. Nebo jsou to normální lumpové, že jo, ale. Eh, ani to IQ nedokážeme změřit nějak příliš. Exaktně, no ale exactně. aspoň já Se ráno vyspíte a máte o 20 min IQ? Jak jako... To ne, to ne. To jako ten pořádný test by si s tímhle měl jako poradit. Uh -huh. Že jako v takové situaci by vás poslali domů uh -huh. a přišel byste vyspalej. No tak tohle aspoň jakž tak umíme změřit. Mm, no ono třeba na IQ testy se dá naučit, že ne. Jo. Ne. Ne? Ne. Já jsem četl uh, interpretaci uh, jedné studie, která mluvila právě, uh, to byla studie, která vysvětlovala, proč uh, IQ testy v rozvojových zemích, v rozvojových zemích dopadají hůř. Učkejte, to, to je úplně jiný, o něčem úplně jiný. A vysvětlením bylo, že jde o, vlastně, o, o školství, které v západním světě nás učí ty IQ testy vyplňovat. Takže potom vycházíme lépe. To je o, především o kultuře. Takže oni nejsou Jasně. transkulturně přenosný moc. Mm -hmm. jo, ale, ale v rámci jedné kultury? V rámci ty jedné kultury aspoň jakž takž počítačovými metodami měříme třeba sedm faktorů. V jednom každém nám vyjde nějaký víceméně validní výsledek a shrneme to na základě těch čísel nějakým krátkým verbálním hodnocením. Uh -huh. Hodně by vám o tom řekl pan profesor Flecker. Uh -huh. No a já jsem vlastně, za jsme se o tomto bavili v pondělí. A já jsem říkal, že těch způsobů té volby, že už tady mělo několik hostů různé nápady. A byl tady taky nápad na to, aby se volilo podle toho, kolik platí na daních. To jako hodně ekonomicky pravicový nápad. A paní uh, Veronika z Last Generation tak měla zase vizi světa spočívající v tom, že budeme vybírat uh, reprezentativní lidi z různých skupin, no, kteří Potom budou to máme teď. rozhodovat. To máme ale teď. Ona, ne jakoby demokraticky, ale tím, že prostě tam bude zástupce seniorů, zástupce těchto, zástupce těchto, že to bude něco jako… Počkejte, když jsou... jako seniori nejsou homogénní skupina. To se ukazuje no. to, jak jsem říkal na začátku. Že ty lidi z toho tmavozeleného tábora jako nemají žádné vědomosti. Ona říkala, jako příklad, uh, výběr poroty v Americe, kde jsou vlastně neznám. taky nějaký. Neznám, neznám. neznám a nejsem si úplně jistý, jestli už ta americká civilizace není uh, hodně odlišná od té evropské. Yeah. No, tak nevím, jestli bych prošel 110, 110 Q, ale tak. Tak já vím, že třeba v matematické inteligenci jsem někde na horní hranici slabou myslností. Takže bys taky, taky měl problém, jo, možná. <laughs> Kdyby to bylo postavené na matematické inteligenci, tak nemám nárok. Jo, jo jako opravdu. A tak my to, my sčítání to navrhu... dvojf... Už sčítání dvojciferných čísel uh, radši na kalkulačce. Já, a tak mi to navrhujeme něco a možná zjistíme, že no, si tím jako škodíme. Počkejte. Co by přece pustilý člověk jako měl udělat? Když jako je. Já to řeknu na příkladu. Teď se hodně mluvilo o e, valorizaci důchodů. Mm -hmm. Já jsem byl zásadně pro zrušení e, tý, toho nárůstu, přestože se jednalo i o mým důchodě. Mm -hmm. jo, a, ale vím, že je nás málo takových. Ale jsou někteří a i, i spousta důchodců říkala, že posíláte mimořádný příspěvek na charitu a podobně. Takže bylo spousta no, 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 a to, vidíte, a to zase jako, Ukazuje, jak ta dáma, která mluvila o těch zástupcích seniorů, byla mimo. Byl tady Kazma, vyprávěl mi, že se nějak nemáte rádi. Já nejsem zvědavý na jeho povídánky. Největší hyenismus, jaký se tady dá vidět. Co jste jim provedl? Ukážu vám průkaz. Kanopný průkaz? Paní Michailidů se k tomu ale vyjadřuje a zároveň vykřikuje do médií, že se cítí být komunistkou. Má charisma. Ale je to charisma zla. Zajímal by mě váš názor na pana Kalouska. Ten ukazoval nějakou zprávu, že jste ho poslal do háje. A... Ne do háje, do <laughs> to jste si přinesl na mě, kdybych měl být otázky? Tu situace, těsně na hranu napadení se dostávám téměř denně. Nevidíte, já vám něco přinesu. Tu je speciální šnečí munice.